Vítám vás u dalšího fyzikálního videa z magnetismu. A protože se magnetická síla mezi dvěma vodiči s proudem objevuje už na střední škole, tak této úrovni se můj výklad pokusím přizpůsobit. Z minulého videa už víme, že když je vodič s proudem v magnetickém poli, což je vlastně tady tato situace, tak na tento vodič působí magnetická síla a vypočítáme ji jako součin velikosti proudu a vektorového součinu délky vodiče a magnetické indukce. Kdyby mě zajímala jenom velikost té síly, tak ji můžu vypočítat jako součin proudu, délky vodiče, velikosti magnetické indukce a sinu úhlu, který svírá ten vodič se směrem magnetické indukce. Doteďka jsme ale měli ten vodič v magnetickém poli, které tam prostě jen tak bylo. My jsme znali jeho velikost, vůbec jsme nevěděli, co tu indukci vytváří. Podíváme se teď na situaci dvou rovnoběžných vodičů, kdy každým z nich teče proud, dejme tomu IA a druhým vodičem IB. První bude vodič Ačko, druhý Bčko. Aby se to lépe pochopilo, tak ten vodič A vzhledem k tomuto vztahu zkusme brát jako ten zdroj toho magnetického pole a budeme zkoumat, jaká síla působí na vodič B. Vezmu si tedy tento vztah a jenom si ho trochu přeindexuju. Budu počítat sílu, která působí na vodič B. Vodičem B prochází proud o velikosti IB. A ta indukce, která je kolem vodiče B, teďka bude uvažována jako ta indukce, kterou vytváří ten vodič A. Podle toho se také zaindexuju ty indukční čáry, které tady jsou na obrázku. Tohle bude Ačko, toto Bčko. A pokud si říkáte, jak vím, že ty indukční čáry rotují zrovna tímhle směrem, tak si zkuste vzpomenout na video o Ampérově pravidlu pravé ruky. Tam jsem říkal, že když vezmeme vodič do pravé ruky, tak aby palec ukazoval směr proudu, tak směr, kterým zavírají zbylé prsty vaší pravé ruky, je shodný se směrem rotace magnetických siločar. Což tady u těch vodičů sedí. Když vezmu každý z nich do pravačky, takže palec směřuje vzhůru, tak ty zbylé prsty mi zavírají tak, jak tady tyto šipky ukazují. Když mě tedy bude zajímat ta magnetická síla, která tady vzniká, tak co v tomto vztahu znám a co ne? Musím znát ten proud IB, to je v zadání. Dejme tomu, že odsaď sem je to nějaká délka L, takže tu délku známe taky. Co se týče úhlu, který svírá ten vodič s magnetickou indukcí, která tady v tom prostoru je, tak vlastnosti těch indukčních čar je to, že vždycky ta indukce v daném bodě je tečná. Takže ono to tady bude vidět trochu blbě, protože to je prostě 2D a já bych potřeboval tak trochu 3D. Ale pokud budu brát, že tenhle ten obrázek je prostě plocha na obrazovce, tak v tom místě, kde máme ten druhý vodič, ta indukce jde jakoby dovnitř, do té obrazovky. No a ten vektor, ten magnetické indukce, vlastně s tím vodičem svírá 90 stupňů. Tím pádem já tady můžu sinus alfa vyhodit, protože sinus 90 je 1. A těch 90 stupňů tady platí po celé délce toho vodiče B, protože tyhle ty indukční čáry jsou stejné všude podél toho vodiče A. Takže tohle můžu umazat. No a jediné, co já nevím, je, jak velká indukce v tomto místě od toho vodiče A vzniká. V tu chvíli já tady potřebuju na tomto obrázku doplnit jednu věc, která tady není ještě. A to je vzdálenost těch vodičů. My totiž z Ampérova zákona víme, že indukce kolem dlouhého vodiče se vypočítá jako velikost proudu ve vodiči krát permeabilita daného prostředí, v tomto případě vzduch, takže jakoby vakuum, lomeno 2 pi R, přičemž to R je vzdálenost od toho vodiče. V našem případě vzdálenost od vodiče je D, takže to si trochu přepíšu. A protože zkoumáme indukci, která je vytvářena vodičem A,
No tak tady ten proud musí mít index A. Tím pádem máme vztah obecný, který mi říká, jaká je magnetická indukce kolem vodiče A v nějaké vzdálenosti D. Tím pádem mi stačí už tyto dva vztahy dát dohromady. A co dostanu? Dostanu vztah, který mi popisuje magnetickou sílu, která působí na vodič B. Ta se vypočítá jako proud ve vodiči B krát délka toho vodiče. No a magnetická indukce, ve které ten vodič se vlastně nachází a kterou vytváří ten druhý vodič A, se vypočítá jako proud ve vodiči A krát permeabilita lomeno 2π a vzdálenost těch vodičů. Přepíšeme si to do jednoho zlomku a dostaneme tento vztah, který už se dá použít jako takový tabulkový. Prostě dá se najít ve spoustě publikací. Tento vztah jsme sice odvozovali jako magnetickou sílu, která působí na vodič B, ale protože existuje něco jako zákon akce a reakce, tak já můžu říct, že to je síla, která působí i na vodič A. Jo, tyhle ty síly podle zákona akce a reakce jsou stejně velké a opačně orientované. No a co se týče orientace, tedy směru té působící síly, tak tady se budeme muset opřít o tento vztah, který vychází z vektorového součinu. Když zde máme vztah s vektorovým součinem, tak postupujeme podle pravidla pravé ruky. To znamená, dám prsty pravé ruky do toho prvního vektoru, který tady je jako L, ale už jsme si říkali, ten směr vlastně je závislý na směru proudu. Takže dávám teďka dlaň k obrazovce tak, aby prsty mířily vzhůru. Jo? Tam mi míří proud. A dlaní k obrazovce to dávám proto, protože ty prsty mi teďka můžou zahnout a o 90 stupňů je ohnu, tím pádem mi teďka ukazují směr toho druhého vektoru, což je magnetická indukce, a to jsme si tady zakreslili, že míří do obrazovky. Tím pádem palec mi ukazuje doleva. No, takže magnetická síla, která působí na vodič B, míří doleva. Stejné pravidlo pravé ruky bych mohl použít na druhý vodič a tam bych zjistil, že ta magnetická síla působící na vodič A míří doprava. Abych to zjednodušil, existuje na to taková poučka, že pokud ty proudy tečou souhlasně stejným směrem, tak se vodiče přitahují a pokud ty proudy tečou opačným směrem, tak se naopak odpuzují. Vychází to z těch pravidel pravých ruk, ale komu se to chce dělat furt dokola, tohleto pravidlo platí obecně vždycky. Kdybychom si chtěli spočítat nějaký konkrétní příklad, tak si můžeme říct, že máme dva vodiče o délce 3 metry, v Ačku tečou 2 ampéry, v Bčku 3 ampéry a ty vodiče jsou od sebe vzdálené 10 cm. Tak fajn, pojďme to dosadit. Když chci zjistit sílu, kterou na sebe vodiče působí, tak to bude nějaká magnetická síla. Vztah tady mám, všechno vím, stačí mi pouze dosadit. Permeabilita vákua je 4π krát 10 na minus 7. Proud v Ačku jsou 2 ampéry, proud v Bčku 3 ampéry, délka vodičů 3 metry. A jediná zrada, na kterou si musím dávat bacha, vzdálenost zadávat v základních jednotkách, takže 10 cm to je 0,1. Vztah se mi trochu zjednoduší tím, že tady vykrátím pi a vyjde nám, že síla, kterou se ty vodiče přitahují, protože říkali jsme si, tečou proudy stejným směrem, tak ta síla se rovná 3,6 x 10 na minus 5 N, nebo taky 0,036 mN. Takže i kdybyste toto celé odvozování úplně vypustili z hlavy, což vám nemůžu zazlívat, tak pokud mám dva vodiče, ve kterých teče proud, tak mezi těmito vodiči působí magnetická síla. Velikost té magnetické síly se vypočítá přes tento vztah za předpokladu, že ty vodiče jsou rovnoběžné. Toto silové působení je vzájemné, tím pádem vypočítávám síly, které působí na oba dva vodiče. Pokud proudy, které těmi vodiči procházejí, tečou stejným směrem, tak se vodiče přitahují a pokud tečou opačným směrem, tak se odpuzují. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like.
A jestli si potřebuješ matiku a fyziku procvičit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se!